Policisté pátrají po řidiči červené Felicie, který odpoledne v Náchodě skřížil cestu mladému cyklistovi. Při nehodě si mladík zlomil obě ruce. I když muž za volantem zastavil a zeptal se, zda něco nepotřebuje, během chvíle odjel. Cyklistovi nepomohli ani kolem jdoucí. V Hluku na Uherskohradisku někdo vykradl tamní charitativní domov. Absolutně bezcitný zloděj se neostýchal okrást ani staré, kolikrát nemohoucí lidi. Pracovníci charity jsou z krádeže znechucení a sklíčení. Celkově si neznámý zloděj odnesl asi 400 tisíc korun. Neobvyklá podívaná se naskytla lidem z Dobroměřic u Loun. Na jeden strom tam vylezly asi 20 potkanů. Překvapení lidé jen nevěřícně koukali a čekali, co bude následovat. Dnešní večer je ve znamení okresního přeboru. Celovečerní film s podtitulem Poslední zápas Pepika Hnátka prožil svou slavnostní premiéru. A teď se živě podíváme na afterparty do pražské Lucerny, kde máme samozřejmě našeho reportéra Tomáše Krause. Náročný a hlavně nebezpečný zásah mají za sebou tajští hasiči. V továrně na zábavní pyrotechniku vypukl mohutný požár, který zachvátil i okolní domy. Díky včasné evakuaci byl zraněn naštěstí jen jeden člověk. Vážná dopravní nehoda, při níž bylo úplně zničeno policejní auto, se stala večer v Prostějově. Policisté se při pronásledování motorky srazili s jiným osobním vozem a poté narazili do stromu. Motorkáři se navíc podařilo ujet. Ozónová vrstva nad Evropou je nejtenčí za posledních 15 let. Nebezpečného ultrafialového záření tak proniká na zemský povrch až o čtvrtinu více, než je běžné. Dermatologové proto varují před jarním sluncem. Za zvláštních okolností a zřejmě zcela zbytečně zemřela mladá žena ze zemplínské Šíravy na Slovensku. 4 dny se jí příbuzní snažili pomoct, naráželi ale prý na neochotu lékařů. Mladá žena dnes měla pohřeb. Rádiově ovládaný model Lamborghini Gallardo v 10x zmenšené podobě se dnes proháněl po okruhu Velké ceny v Brně. Doprovod mu dělalo jeho originální dvojče. Model řídil jeho majitel. 2 velké nehody vyšetřuje od dnešního večera policie. První se stala na silnici z Havlíčkova Brodu do Pardubic. Tam se při srážce 3 automobilů zranilo 5 lidí. Při druhé nehodě mezi Novým Borem a Práchní se vážně zranil motorkář. Zpěvačka Hana Hegerová se dnes stala čestnou občankou Prahy 1. Po dlouhých měsících od ukončení kariéry se tak poprvé opět představila veřejnosti. První dáma českého šanzonu si pozornost médií opravdu užila. Teď už mám pro vás připraveny další, tentokrát rychlé zprávy ze světa a z domova. Tady jsou. Televize Nova se přihlásila další matka, jejíž syn měl být zneužit 2 vedoucími skautského oddílu v Ústí nad Labem. Tvrdí, že její 13-letý syn musel nechutné sexuální vydírání a zneužívání snášet více než rok. Oba pachatele policie obvinila, stíhá je ale na svobodě. Rodiče obětí přitom tvrdí, že se snaží chlapce kontaktovat a ovlivňovat jejich výpovědi. Zdravotní stav ženy, kterou v opilosti srazil lobista Roman Janoušek, se výrazně zlepšil. Za 10 dní by mohla být propuštěna do domácího léčení. Její advokát se vyjádřil, že budou chtít po Janouškovi minimálně několika set tisícové odškodné. Ředitel pražské policie, která nehodu vyšetřovala, dnes řekl, že rezignuje, jen když se prokáže systémové selhání nebo ovlivňování jeho podřízených. Za Martina Vondráška se peticí postavili i řadoví policisté. Američtí lékaři provedli dosud nejrozsáhlejší transplantace lidského obličeje. 37letému muži při ní operovali nejen novou tvář, včetně nosu a rtů, ale také horní i dolní čelist, zuby a jazyk. Unikátní operace trvala 630 hodin a pacient díky ní zase začíná žít normálním životem. Posledních 15 let se kvůli znetvořenému obličeji lidem vyhýbal. Neuvěřitelných 28 dní přežil na moři 18-letý mladík z Panamy. S kamarády si vyrazil na ryby, jejich lodi se ale rozbil motor a trojice chlapců zůstala na moři bez pomoci. Mladíkovi kamarádi zemřeli. On pil dešťovou i slanou vodu a jedl ryby. Po měsíci ho objevili u Galapág. Po převozu na pevninu skončil v nemocnici, je podvyživený a dehydrovaný. Spojenými státy zmítá sázková horečka. Už v pátek totiž může padnout rekordní jackpot. Neuvěřitelných 500 milionů dolarů. V přepočtu přes 9 miliard korun. K výhře se musí uhodnout správně 6 čísel. Šance, že se to někomu povede, je ale mizivá. 1 ku 176 milionům. V dnešním záběru na závěr vám ukážeme, že trénink na běžícím pásu není žádná hračka. Ve výběru pádu uvidíte, že trefit správné tempo i okamžik, kdy na pás vstoupit,
Tak snad se nikomu nic vážného nestalo. To je z dnešních nočních televizních novin vše. Za chvíli na vás čeká ještě sport a počasí. Přeji vám pěkný zbytek večera a klidnou dobrou noc.